Opravdové zločiny. Tak guten tag. Ahoj, čau. Já bych potřebovala, musím se vám přiznat, potřebovala bych někoho, kdo by nám vždycky zahájil ten díl. Jediný, s čím bojuju, je, že vždycky nevím, jak vás mám pozdravit, protože je mi jasný, že posloucháte v různý denní časy. A to by člověk neřekl, jak je to komplikovaný. Je to hodně komplikovaný. Teď, když se dívám minutu určitě, jsme tady jenom seděli a vzdychali a nevěděli, co říct. Jo, že by prostě přišel nějaký klán, udělal tada a do toho bychom vyskočili my. Wow. Z kouře, rozumíš, dým a pak my dvě. No tak nic, dobrý, jak se uklidníme. Dneska na začátek nebude žádný dlouhý zbytečný povídání, poněvadž já pro vás mám dneska docela dlouhý příběh. Mm-hmm. Psali jste si o West Memphis 3, což je trojice ze západního, je West, že jo? Mm-hmm. Jo, západního Memphisu. Těch žádostí bylo několik a je teda pravda, že najít o tom něco v češtině je celkem nemožný, takže já jsem si to tady sepsala, mám to tady jako slohovou práci a zjistila jsem, že jsem se docela dost sepsala, takže se pohodlně usaďte, pokud se potřebujete dojít vyčůrat, dojděte se vyčůrat, vezměte si svačinku, není tady dneska ani zas tak nic moc jako nechutného, to vám říkám. Jo, že nebudou žádný velký čuňárny, takže u toho můžete i svačit, pít kávu, nebo třeba pokud to máte na usnutí, tak věřím tomu, že to bude tak dlouhý, že u toho usnete a neuslyšíte ten konec. To je jako plná pohádka teď. Jo, já byla jako Jiřina Bohdalová tady vaše. Mimochodem víte, že Jiřina Bohdalová má Instagram? Ne, vím, že Eva Holubová včera jsme Instagram. To zjistili a Jiřina Bohdalová má Instagram. Jako vážně? Ano, je tam jako Jiřinka Bohdalová, nebo Bohdalová Jiřinka, nebo něco takového. A zrovna jsme řešili v rádiu a říkali jsme to do éteru a nahnali jsme jí tam asi 1000 followerů. A ona tam má zatím jenom jednu fotografii a já se právě hrozně těším. Našla jsi to? Jiřinka Bo... Ne, počkej, to hledá špatně. Tak to já to mám, není to Bohdalka Jiřinka? Já se to napomínám. Jo, Bohdalka Jiřinka, prosím vás. A už má 2414. Okay. No to, až to budete sledovat, tak jich bude mít asi víc. Je. Yeah. Tak už i ona tomu podlehla. Já už ji taky sleduji, takže tak Jiřinka Bohdalová má svůj Instagram a já teď budu vyprávět jako Jiřinka Bohdalová, akorát nebudu mít takový hlas jako Jiřina. Jako Jiřina. Tak jdem na to. Tak. Psal se rok 1993. Den jako každý jiný, pro rodiny tří chlapců nejhorší den jejich života. 5. května 1993 vyrazili ven tři osmiletí chlapci, Steve Branch, Michael Moore a Christopher Byers. Domů se už nikdy nevrátili. Naposledy byli viděni, jak si spolu hrají před domem jednoho z nich a pak je viděli tři lidi ze sousedství, jak si hrají nedaleko od svého bydliště. V takovém údolí k tomu se ještě jako dostaneme, jo. Poslední svědek chlapce zahlédl o 6:30 večer. Od té doby začaly být pohřešovaní. První hlášení přijala policie od adoptivního otce Christophera Byerse, Johna Marka Byerse, kolem 7:00 večer. Jako poslední chlapce zahlédl nevlastní otec Steva Branche, který kolem 6:30 chlapcům řekl, že už je pozdě a měli být domů na večeři. Přestože chlapci ještě téhož večera byli hlášeni jako ztracení, policie a pár sousedů prohledali jen blízké okolí. Širší pátrání začalo v 8:00 ráno následujícího dne, tedy 6. května. I v tento den se na pátrání podílela spousta místních obyvatel. Zmizení tří malých chlapců otřáslo místní komunitou. Ve skupinách začali prohledávat nejen blízké okolí, ale zaměřili se hlavně na Robin Hood Hills, kde si chlapci předchozí den podle svědků hráli. Přestože pátrání bylo pečlivé, nenašla se do odpoledne jediná stopa, která by naznačovala, kde by chlapci mohli být. Zlom nastal právě odpoledne, kdy důstojník Steve Jones zahlédl černou botu jednoho z chlapců v jednom z bahnitých kanálů, které vedly k odtokovému kanálu, který protékal Robin Hood Hills. Později byly nalezeni i pohřešovaní chlapci, mrtví. To, co policisté našli, se jim nesmazatelně vrylo do jejich paměti. Teď se podíváme na místo činu. Všichni chlapci byli nalezeni nazí a svázáni tkaničkami od bot, a to tím způsobem, že jejich pravý kotník byl přivázaný za zádama k pravýmu zápěstí a levý kotník k levýmu zápěstí. Jejich oblečení bylo nalezeno o kus dál od místa nálezu těl v řece. Všechno oblečení bylo obráceno na ruby, většina se pak zachytila o větve a klacky, které byly zapíchané do toho bahna, jak jako to bere ta voda. Spodní prádlo dvou chlapců se nikdy nenašlo.
Podle patologa provádějícího pitvu Christopher Byers zemřel na mnohačetná zranění, zatímco Moore a Branch zemřeli na kombinaci zranění a utonutí. Byers měl navíc zranění na penisu. Původně se policie domnívala, že chlapci byli i znásilněni, to později ale odborníci vyloučili. Přestože se našly vzorky DNA ze spermatu na kalhotech chlapců nalezených na místě, ve vysvětlení zranění na Byersových pohlavních orgánech se odborníci neshodli. Jedni tvrdili, že se pachatel pokoušel chlapce vykastrovat, protože se jednalo o řezná zranění. Druzí byli přesvědčeni, že o tato zranění se mohla postarat po smrti divoká zvířata. Počáteční pitevní zpráva objevila v krvi Byerse zbytky léku Ritalin. Ten mu ale byl podáván podle jeho lékaře i rodičů dlouhodobě kvůli jeho problémům s hyperaktivitou. Dneska bychom řekli, že trpí ADHD. Jo. To jen tak jakože. Vyšetřovatelé rodiče zprvu konfrontovali s informací, že kdyby chlapec lék pravidelně užíval, jeho obsah v krvi by byl vyšší. Důvod ale mohl být prostý. Byers si 5. května zapomněl vzít svoji dávku, než odešel z domu. Teď tady mám seznam podezřelých, jo. Začneme trojicí Miss Kelly, ano, Jason Baldwin a Damien Eacles. Jessimu Miss Kellymu bylo 16, Jasonu Baldwinovi 17 a Damienu Eaclesovi 18 let. Baldwin a Eacles byli vyslýcháni pár dní po nalezení těl zavražděných chlapců. Mezi místními byli známí jako výtržníci, kteří se zákonem nelámou hlavu. Několikrát byli zadrženi za výtržnictví a drobné krádeže. Miss Kelly podle svého okolí nešel pro ránu daleko a za násilí byl vyloučen, stejně jako Eacles ze střední školy. Baldwin projevil postupem času velký talent na kresbu a grafiku, takže nakonec začal studovat grafický design. Všichni se znali ze střední školy, ale že by byli bližší přátelé, se nikdy nedokázalo. Vyslýchán byl i psychiatr Damiena Eacholse, který popsal, že muž trpí přeludy a halucinacemi a zhruba 3 měsíce před vraždami se mu přiznal, že má super sílu, protože pije lidskou krev. Takže Magor. Další podezřelý. Chris Morgan a Brian Holland. Oba měli drogovou minulost, oba ty tři zavražený chlapci od vidění znali. Morgan dokonce jezdil ve čtvrti, kde chlapci žili, se zmrzlinářským autem. Zatčeni byli kalifornskou policií 17. května 1993 a podstoupili výslech na detektoru lži. U obou mužů zachytil detektor odchylku při odpovědích na otázku, zda mají se zločinem něco společného. Morgan pak přiznal svoji závislost na drogách a alkoholu, díky kterým mýval výpadky paměti, takže je možné, že čin spáchal, ale nepamatuje si to. Později byly do West Memphisu zaslány vzorky krve a moči, následně je policie ale vyloučila jako podezřelé. Mm-hmm. Dalším podezřelým je takzvaný pan Bojangles, což zní jako zvláštně, ale je to chlapík, který byl nalezený dezorientovaný a umazaný od krve na dámských záchodech v restauraci Bojangles. Toho večera, což by to byl večer, prosím vás, kdy se ztratili ty kluci, jo, aby jste našli tu spojitost s tím. Toho večera ale manažera restaurace Martyho Kinga vyslechla jen přes drive-thru okénko a policie a muže z toalet zaměstnance mezi tím vyhodili. Onu noc se policistka, která k restauraci přijela, na toalety nešla ani podívat. Manažer už po zbytek otevírací doby nechal dámské toalety uzavřené. Když se chlapci ztratili, oslovil policii, jestli by nechtěla přijet a odebrat vzorky ze stěn, které byly stále umazané od krve, kterou měl na rukou neznámý muž večer předtím. Policie odebrala vzorky a odvezla si i sluneční brýle, které tam muž zapomněl. Policejní detektiv Bryn Range později přiznal, že se vzorky ztratily. To si děláš srandu, ne? Na místě činu se později nalézá vlas odpovídající muži tmavé pleti. A důležitý je říct, že chlapík, který teda byl nalezený na těch záchodech těma zaměstnancema, byl také Afroameričan. Mm-hmm. Takže dává to nějakou spojitost trochu. K tomu by se hodilo říct pozdě bycha honit teda. Policisté došli k závěru, že by viníkem ale mohl být už vyslýchaný Damien Eacles. Proti němu hovořil jasně nejen detektor lži, který zachytil odchylky při otázkách týkajících se vražd chlapců. Tady bych jenom chtěla říct, že kdo sledujete pravidelně nějaký jako dokumenty, tak je fakt, že člověk, když je jako nervózní a teď se vás začnou ptát a vy se jako bojíte. To je takový ten pocit, že vlastně nevíte,
jestli vás můžou obvinit nebo něco podobného, že ta odchylka může být způsobená i nějakou jako nervozitou. Já jsem tenkrát viděla, že dělali nějaký test, to byl nest jako stresoměr, ale v podstatě to měřilo tvůj stres a už jenom když ti to připli, tak těm lidem vylítla ta ručička úplně nahoru, no. Protože vlastně jsi ve stresu už jenom z toho, že to máš. Jako připravený, no. Ano, že by jako... A bojíš se. Tak jako nepostupujete test na detektoru lži asi každý den, takže vás to jako rozhodí. Takže ta odchylka by se tím dala jako vysvětlit. Nicméně, během jednoho z výslechů Ichol zmínil, že jedna z obětí měla poraněné genitálie, což byla informace, kterou veřejnost neznala. Ichol spatřil rozhodně k těm, které policie vyslýchala víc než ostatní. Nakonec proti němu ale nenašla dostatek důkazů, aby ho z činu obvinila. Jesse Miskelly patřil k těm, co na policejní stanici strávili spoustu času. Přestože se prokázalo, že jeho IQ dosahuje pouhých 72 bodů, byl vyslýchán sám a bez právníka. A tady už samozřejmě ty červený vykřičníky v té hlavě, už to tam jako je. Výslech trval dlouhých 12 hodin. Zajímavostí je, že existuje jen 46 minut záznamu z tohoto výslechu. Během něj se Jesse Miskelly k činu přiznal. Pak své přiznání odvolal. Dle svých slov se bál policistů, i když mu byla sdělena jeho práva. Takzvaný Miranda Rights, což jsem až při hledání nějakých věcí tady k tomu případu, tak Miranda Rights je takový to, co znáte z toho amerického filmu. Jak vás zatýkají a můžete vypovídat, jo. Máte právo na obhájce a všechno, co řeknete, může taková být použito proti fráze, vám. Kterou říkají při zatýkání. Ano, tak to jsou takzvaný Miranda Rights. Ty mu byla sdělená a prý jim ale nerozuměl a tudíž nemůže být výslech platný. Krátce po prvním Miskellyho výslechu zatýká policie Icholse i Baldwina. 8 měsíců po svém prvním přiznání podává Jesse Miskelly další vyjádření, tentokrát v přítomnosti svého právního zástupce. Ačkoliv mu právník doporučil, aby mlčel a nechal mluvit, jeho stejně podal výpověď sám. Právník později policii kritizoval v rozhovorech pro média. Teď se na scénu dostává Vicky Hutchinson, což je žena žijící ve West Memphisu teprve v tu dobu chvíli a sehrála ve vyšetřování případu svoji velkou roli. 6. května 1993, ještě před nálezem těl, odpovídala na policejní stanici na pár otázek, byla připojená na poligraf, tedy na detektor lži, v případu krádeže peněz svého podřízeného. Zatímco vypovídala, přítomný byl i její syn Aaron, kamarád zmizelých chlapců. Aaron se jen tak mimochodem policistům zmínil, že si chlapci chodili hrát do domku, který byl v místech, kde později byla opravdu nalezena těla. Dodal, že vraždy viděl. Spáchali je prý satanisté, mluvící španělsky. Dokonce popřel, že by vrahy byly Miskelly, Ichols a Baldwin. V něm ukázali jakoby jeho identikity, jeho fotky, že jo. Domek na hraní se v okolí místa činu nakonec nenašel, ale policie se upnula k nové stopě. Vraždy spáchal satanistický kult. Hutchinsonová nabídla policii spolupráci. V jejím domě nainstalují odposlechy a ona si pozve na návštěvu Icholse a Miskellyho a třeba se přiznají. I přes marné pokusy se jí ani jeden z nich nikdy na odposlech nepřiznali. Hutchinsonová pak podala policii obvinění, že s oběma byla na tajném čarodejnickém obřadu v Arkansasu a tam se opilý Ichols přiznal k vraždě všech tří chlapců. Odmítla ale říct, kde se rituál konal a nebo kdo další se ho zúčastnil. S největší pravděpodobností si celou situaci vymyslela. Sama pak přiznala, že jí šlo o odvedení pozornosti od vlastních prohřešků a tak trochu taky doufala, že získá odměnu za dopadení vrahu. Jenže na obvinění těch tří to policii prostě stačilo. A zajímavostí je, že Jesse Miskelly byl souzen samostatně, Jason Baldwin a Damien Ichols dohromady. Podle takzvaného Brewton Rule pak případné přiznání Miskellyho neovlivní verdikt nad Baldwinem a Icholsem. A k tomuhle případu natočila stanice HBO dokument Lost in Paradise. Je to z roku 96. Já jsem ho hledala, na HBO už není, ale je na YouTube. Je teda v angličtině a jediná možnost, nebo ještě jsem teda našla se španělskými titulkama, ale můžete si dát jako pro ulehčení situace, pokud umíte anglicky, tak YouTube nabízí takovýto intuitivní titulkování. Mm-hmm. Takže podle toho, co oni říkají, vám tam jako doháže titulky. Občas třeba místo, když tam jsou jako tři jako three, tak jasně. Vám tam skočí třeba free, anebo strom jako three. Takže jo, ale
pochopíte aspoň trošku, o čem je jako řeč, tak to je jediná možnost, jak si to pustit. Každopádně jsou tam strašně zajímavý a důležitý pro tenhle ten případ záběry jako od soudu. A jsou tam záběry i z jednání těch právníků Baldwina a Eacholse. Šlo o to, že Jesse Miskelly se vlastně na té policii údajně přiznal. A on, když by je soudili dohromady, tak je stáhne sebou. Jo, takhle. Takže právníci Baldwina a Eacholse se dohodli právě, že je budou soudit zvlášť. Obhájci Jesse Miskellyho se snažili u soudu napadnout chyby, které policie udělala při výslechu. Ať už šlo o ten první 12-hodinový výslech, ze kterého byl teda jenom 3/4-hodinový záznam, což prostě sám o sobě je jako zvláštní. Poukazovali taky na to, že Miskelly svoje výpovědi neustále měnil a vymýšlel si v nich. Tvrdil například, že pozoroval, jak jeho dva přátelé chlapci znásilnili, což, vracíme se na začátek, k tomu znásilnění prostě podle patologa nedošlo. Dokonce se prý pokusil pomoci jedné z obětí utéct, ale Baldwin s Eacholse mu to překazili. Obhájce se k soudu pozval i psychiatra, který potvrdil, že ze záznamu výslechu jasně vyplývá, že nikdo nebral v potaz nízkou inteligenci Miskellyho. A přestože detektivům řekl, že u řeky byl se svými přáteli okolo půlnoci, k činu už muselo dojít někdy později odpoledne. A policie ho podle jeho právníka teda zmanipulovala ke správnému času vraždy, kdy jako řekli, no ale o půlnoci, ale ty už si tam byl přece dřív, byl si tam už jako později odpoledne a ten kluk si to prostě zapamatuje. A je to hrozně podobná situace, jako u Making a Murderer, jestli si pamatujete, kdy ta policie tam jednala se synovcem toho obviněného, ten měl také hrozně nízký IQ a prostě ho spacifikovali takovým způsobem, že ten kluk jako vypovídal to, co oni chtěli. Pamatujete si to? Já si to vybavuju trošku. No, já teda tady... jako, je to pořád jako ta samá hra, chápete? Jde o to, že vám tam sedí kluk, který je evidentně vyděšený, protože prostě je nezletělej a vy mu řeknete, no ale dokud se nám nepřiznáš, tak nebudeš moct jít a je domů. Je pravda, že oni to umí ti policajti tady v tomhle stop toho člověka dostat jako na svou, tam kam oni chtějí. A právě ti obhájci tady těch lidí s nízkým inteligenčním kocientem se samozřejmě ohání tím, že by u toho měl být právník, měl by u toho být třeba zákonný zástupce, protože ten člověk prostě není samostatný a nemůže prostě vypovídat v takovýchhle věcech. To se samozřejmě nestalo. Samotní obhájci pak stavili na tom, že na místě činu se nenašly žádné stopy, které by k obviněné trojici vedly. Žádné stopy krve anebo semene obžalovaných. Dokonce i schopní sérioví vrazi neumí tak dokonale zahladit stopy, natož tři nezletělí kluci. Jo. Ani to ale soudu nestačilo. 5. února 1994 zněl verdikt neúprosně. Jedna vražda prvního stupně, dvě vraždy druhého stupně. Jesse Miskelly dostal trest do doživotí a 40 let k tomu. A ty stupně, to už jsme tady řešili, myslím si, že už jsme to teda řešili. Jakým jsme to rozebírali? Když je vražda druhého stupně, nemůžete být podle amerického právního systému odsouzeni k trestu smrti. Když ale spácháte podle poroty vraždu prvního stupně, porota se sejde po druhý a rozhoduje o tom, jestli dostanete do životí, anebo trest smrti. Jo. Tady evidentně vzali v potaz to, že... Kolik, že on byl ale hrozně mladý, že? Ten... 16, 17, 18 byly a teď počkej, abych neřekla nesmysl, kolik bylo komu. No tomu Miskelly mu bylo 16, ten byl nejmladší. Což prostě jako v 16 se dostanete do takovéhle situace. Je to jako prostě příšerný. 3 týdny po skončení soudu se před porotu postavili Baldwin a Eacholse. K soudu byly přizváni i odborníci na satanistický kult a rituální vraždy. Obžaloba se před začátkem soudu setkala s rodiči obětí, aby jim oznámila, že pro soud zbylých dvou obviněných, a to je důležitý zlom, bohužel potřebuje svědectví Jesseho Miskellyho. Ale on už má soud za sebou a nemusí vypovídat. A aby ho dostali k tomu soudu, aby jako vypovídal, tak mu musí něco nabídnout. A jako protinabídku mu chtěli snížit trest. To znamená, že by zrušili trest do životí a dostal by třeba těch 40. Jo, jako jo, ale má tam se neřešila, tam si neřešilo, kolik by mohli jako eventuálně dostat, ale museli by mu snížit ten trest do životí. To znamená, že by tam šlo o nějakou, asi by to bylo jako vysoké číslo, ale ne do životí. Je hrozně zvláštní situace v tom dokumentu, je právě ta scéna, kdy tam sedí ty rodiče těch mrtvých kluků a mluví k ním
ty právníci, který jako zastupují tu obžalobu. A najednou z nich jako začne líst, že vlastně k tomu osvědčení těch kluků toho vlastně tolik nemají. A že bez toho svědectví jim chybí dost jako důležitý důkazy, jo. Na místě se třeba našlo vlákno, shodný s vláknem z halenky matky Jasona Baldwina, což by mohlo znamenat takzvaný sekundární přenos. Jo. Jo, že se dostalo na Jasona a Jason ho pak přenesl na to místo činu. Druhé vlákno nalezené na místě činu pocházelo pravděpodobně z košily Damiena Eaglese. Policie pak měla svědectví dětí ze softballového týmu, které slyšely, jak Eagles vypráví, že zabili oni tři chlapce. Dalším důkazem by pak mohl být ještě nůž nalezený v jezeře za Jasonovým domem. A ty obhájci to právě napadají, říkají, takže vy prohledáváte místo činu a okolí a najednou si řeknete, aha, to je jezdírko vlastně za jeho domem, pojďme ho jako prohledat a tam se teda najde nůž. Policie na něm našla malý vzorek krve. Testy ukázaly, že DNA získaná ze vzorku u nože souhlasí s DNA Christophera Byerse. Tuhle domněnku se pokusil obhájce rozcupovat, když se před soudem ptala lékaře, zda by bylo možné takto velkým nožem způsobit třeba zranění na genitáliích, kdy jedna z obětí teda byla pořezaná a dokonce měla penis stažený z kůže. A navíc teď si vemte, že spácháte vraždu, teď jste pod tlakem, aby vás nikdo neviděl, je tma, vy nemáte chirurgickou praxi a znalosti. Jako není to asi úplně tak jako easy. A sám lékař uznal, že s největší pravděpodobností to nebylo možné. Takže to musel být někdo, kdo věděl, co dělá a má s tím nějakou praxi. Jesse Meskelly nakonec svědectví odmítl se slovy, že nebude lhát před soudem o věcech, které nikdo z nich neudělal. Takže neslyšel ani na to snížení trestu a prostě nesvědčil. Jak se ale policie obávala, k usvědčení by všechny ty důkazy nemusely stačit. Damien Eagles se u soudu musel zpovídat i ze svého jména, protože Damien podle obžaloby přece jen zaváněl satanismem. Damien navíc rád nosil černou, stejně jako jeho rodiče a sestra, ti tam pak vypovídají v tom dokumentu. Neprospělo mu ani zjištění žalobce, že vlastnil knihu o čarodejnictví. Vysvětlovat musel taky texty, které si psal do poznámkového bloku, o kterých se ale později ukázalo, že se jedná o texty písní kapely Metallica. Eagles navíc podle obžaloby věděl o pořezaných pohlavních orgánech jednoho z chlapců. Obhajoba se snažila bránit tím, že spousta detailů unikla do médií, televize a novin a televizi jako svůj zdroj informací potvrdil i sám Eagles. Navíc se policie opírala o výslechy, které nebyly nikdy zaznamenané, jen v paměti detektivů. Ty pak Eagles označil za smyšlené, ani tomu ale nepomohlo. Máme tady svědectví Michaela Roye Carlsona, což byl chlapec, který pobýval v průběhu vyšetřování v detenční vazbě spolu s Jasonem Baldwinem. U soudu tvrdil, že se mu Jason přiznal, že zavraždil tři chlapce a v rámci jakéhosi rituálu pil krev z genitálií jednoho z nich. Nejen obhájcům přišlo zvláštní, že celý rozhovor měl proběhnout v srpnu, ale Carlson se přihlásil se svým svědectvím až v únoru. Sám to vysvětlila lítostí, nechtěl prý nechat trpět pozůstalé. Když se ale obhajoba snažila zjistit detaily, získala taky vyjádření vězeňského psychologa, který označil Carlsona za lháře a nedůvěryhodnou osobu. Televize a noviny mezi tím odvedly svoji práci. Reportáž o tom, jak se Baldwin v kostele poblíž místa činu svěřil ministrantovi, která má smlouvu s ďáblem a brzy zemře, mu u soudu taky moc nepomohla. Výsledek: Eagles byl odsouzen k trestu smrti, Baldwin k doživotí, oba za trojnásobnou vraždu. I hned po vynesení rozsudku se snesla na celou West Memphiskou policii vlna kritiky. Média přinášela jednu reportáž za druhou a pokaždé přišli s něčím novým. Policie třeba vytáhla těla z vody, aniž by se k ním dostal koroner. Nechali je pak celé 2 hodiny na pospas slunci a hmyzu, než odborníka zavolali, aby těla prohlédl. Dokonce ani nebylo možné prohledat potok kvůli možným stopám, protože policie nechala zasypat pískem, když vytáhla těla z vody. Na místě činu nebyla žádná krev, vzhledem ke stavu těl by tam ale měla být spousta. To znamená, že místo činu mohlo být úplně někde jinde. Některá média spekulovala nad tím, jak tak malé policejní oddělení mohlo zvládnout tak závažný čin. Některé fyzické důkazy byly zabaleny do papírových sáčků z místního supermarketu, místo aby byly řádně uchovány v ochranných sáčcích, které policie používá.
Odpůrcům rozsudku dělali starosti také kousance, které byly na tělech obětí viditelné, přestože prvotní ohledání ani následná pitva nepřinesly žádné informace o případných kousancích. Přestože se policie na začátku bránila, že na tělech obětí žádné nebyly, později připustila, že známky pokousání těla nesla. V květnu 1994 podávají všichni tři obžalovaní odvolání. Právník Miss Kelly ho podal odvolání k nejvyššímu soudu. V roce 2007 napíše Echols žádost o přezkoumání svého případu na základě vývoje metody určování DNA. Původní soudce David Barnett tuto možnost zavrhne, stejně jako v roce 2010 arkansaský soud. Zvláštní roli v celém případu sehrál taky adoptivní otec jedné z obětí, John Mark Byers. Ten při natáčení dokumentu Paradise Lost stanice HBO dal jednomu z kameramanů malý lovecký nůž jako před Vánocema. Jo, jakože jo. Prezent. Ale pozor. Bylo těsně před Vánoci, nůž byl značkový, vyrobený u Kershaw. Když se pak na svátky členové týmu vrátili do New Yorku, povšimli si na čepeli nože něčeho, co by mohla být krev. Poslali proto po svátcích nůž Westmemfiské policii. Ta nechala udělat analýzu a to, co se zdálo být krví, opravdu krví bylo. Při prvních výsleších Byers uvedl, že nůž nikdy nepoužil. Později změnil výpověď. Prý s tímto nožem jednou kuchal ulomeného jelena. Laboratoř ale nepotvrdila krev zvířecí, ale lidskou. Byers u soudu tvrdí, že neví, jak by se na nůž mohla dostat. Možná prý se mu nůž sám otevřel a on se říznul do palce. Celá událost by nebyla nějak zajímavá, kdyby neměl John Mark Byers a zavražděný Chris Byers stejný, a teď to je jako název originální, no. HLA-DQA genotyp. Jo, to je nějaký to, jako specifický. No, že to by nám zase někdo vysvětlil a nám už to někdo vysvětloval a v komentářích, že prostě jsou daný určitý genotypy, které se můžou shodovat, ale pak už jsou nějaký jako podružný věci, ve kterých se to DNA liší a podle toho se dá jako určit samozřejmě. A oni to měli stejný. Podrobně. A měli ho stejný. Podrobnější testy nebyly možné, protože vzorek krve byl minimální. Nutno dodat, že odborný lékař u soudu potvrdil, že přesně takovým nožem mohla být ale způsobená zranění na tělech obětí. To znamená, to jsi říkala, že tam ten nůž na těch genitáliích. Velký, že? Když se po verdiktu soudu otevřela otázka kousanců na tělech obětí, všichni tři odsouzení poskytli své zubní otisky, které nesouhlasily s otisky nalezenými na tělech. John Mark Byers si nechal odstranit zuby, než stihl i on dodat svůj otisk. To si děláš srandu. Ne. On fakt si vy... Na základě toho podstoupil test na detektoru lži. Bohužel byl v té době pod vlivem různých sedativ, takže výsledky byly neplatné. Při běžném výslechu ale přiznal, že syna zbyl páskem těsně před tím, než zmizel, čímž vysvětlil rány na chlapcových zádech. V průběhu soudních procesů novinářům prozradil, že mu lékaři našli nádor na mozku a podstupuje léčbu. V roce 2003, což je 9 let po nálezu těch těl, dala rozhovor a Arkansas Times Vicky Hutchinsová. Zase tam ta paní zlodějka. Aha. Ano, ta matka, jejíž syn popřel vinu tří obžalovaných. Ano, ta, která nakonec měla nahrávkou usvědčit všechny tři obviněné. Novinám se svěřila, že lhala. Prý ji policie vyhrožovala, že pokud nebude spolupracovat, přijde o své dítě. Jako perličku dodala, jak to vypadalo na policejní stanici, kam ji přivezli k výslechu. Policie měla fotografie všech tří obviněných na nástěnce a používala je jako terč pro házení šipek. True story. Skvěle. Navíc novinám potvrdila, že nahrávka, která podle policie nebyla použitelná kvůli špatné kvalitě, byla krystalicky čistá a bylo rozumět každé slovo. Potvrzovala nevinu všech tří chlapců. Nakonec se ale překvapivě ztratila. Rok 2007. Právníci odsouzených se dožadují o obnovu procesu s tím, že mají nové svědectví. V té době už ex-manželky Terryho Hobbse, jeho DNA se totiž našlo na místě činu. Navíc další odborníci zasvěcení do případu vyvrátili, že by k ranám na Byersových genitáliích, že by je mohly vážně způsobit zvířata. Jo? Tak, jsem to tady napsala úplně jako dement, prosím vás. Soudce David Barnett i tentokrát, což je ten úplně původní soudce, jo, David Barnett, i tentokrát odmítá žádost o znovu obnovení procesu. Proč asi, že?
Rok 2008. Právníci všech obviněných se nevzdávají a podávají stížnost na členy poroty i soudce. V procesu Echols Baldwin podle obhájců vyzradil tehdejší předseda poroty detaily případu veřejnosti a sdílel důkazy, které nakonec byly označeny za nepřípustné se členy poroty. Ale už je tím ovlivnil. Mm-hmm. Chápeš, takže ten soud je nepřipustil. Mě všichni ty lidi, co se podíleli na tom případě, to je hrozný. To je prostě... Mě se vždycky vybaví, a teď doufám, že se nikoho nedotknu, jo, ale scéna z Blbý a blbější. Jak tam říká Jim Carrey, že se baví s místním zaostalým vesnickým obyvatelstvem. Tak jo, mě to prostě vyskočí to působí, přesně jako i v tom dokumentu, ty lidi, jako to je prostě, když je nejdete na poli. No, každopádně. V procesu Miss Kelly zaslechl právník, nyní už soudce David Stidham, jak soudce David Barnett mluví o pauze s předsedou poroty Stylem, který víc než připomínal vyhrožování. Co by se mohlo stát, kdyby Miss Kelly ho neodsoudili za trojnásobnou vraždu? Aha. Rok 2010. 4. října 2010 právníci opět žádají o znovu obnovení soudního procesu a zrušení trestu smrti pro Miss Kellyho a zrušení trestu do životí pro Echolse a Baldwina. Ke zlomu v případu nakonec dojde v prosinci téhož roku, kdy je soudce David Barnett zvolen do senátu a na jeho místo nastupuje nový soudce David Laser. Ten připustí první krok. Já doufám, nové že tady slyšení. Ten soudce to trošku rozjede. Ale pozor, nakonec došlo k hrozně zvláštní dohodě. Říká se tomu plea deal. Já jsem si o tom, je to hrozně, s tím jsem trošku teda bojovala, protože samozřejmě právnická angličtina, že? Ale jedná se o to, že všichni tři odsouzení uzavřeli se státem Arkansas dohodu, kterou umožňuje americké právo jen v některých státech USA a uzavírá se ve výjimečných případech, pokud odsouzený stále trvá na své nevině. A z pohledu moderní kriminologie byly vyvráceny důkazy proti odsouzenému. V případě Baldwina, Echolse a Miss Kellyho se jednalo o dohodu stanovenou za jistných pravidel. Soudce jim podle plea deal zkrátil trest na 18 let a 78 dní. Právě tolik všichni strávili za mřížima. Jo. V případě nalezení nových skutečností, které by svědčily proti nim, anebo v případě spáchání jakéhokoliv trestného činu v následujících 10 letech, což je v podstatě jako naše podmínka asi teda, no, by se vrátili do vězení s trestem 21 let za mřížimi. Součástí dohody, a to je na tom to nejzajímavější, byl taky bod o nemožnosti žaloby proti státu Arkansas za nespravedlivé odsouzení. Aha. Na propuštění mužů reagovala široká veřejnost, dokonce i rodiny těch obětí potom připustili, že to ti kluci asi neudělali. A nešlo jako o to, že by proti tomu někdo bojoval, ale někteří tvrdili, že měli dosáhnout normálního procesu, aby byly jako očištění, protože očištění nejsou. A když by ten soud jako očistil, tak samozřejmě můžeš vysoudit nějaký prachy potom na tom státu, protože jsi strávil sakra skoro 2 dekády ve vězení. Což tam o 16. 1. září 2011 proběhla velká akce na střeše hotelu u řeky Mississippi na počest propuštěných mužů, kteří strávili skoro 2 dekády za mřížemi. Hostitelem byl Eddie Vedder, jeden z hlavních textařů kapely Pearl Jam, kytarista a zpěvák. Na tu party dorazil jak Baldwin, tak Echols a tak jejich přátelé. Je nutno podotknout, že celá tahle ta událost od začátku dost jako rezonovala mezi těma hudebníkama a ty se víceméně přidávali na stranu těch obžalovaných. A když potom HBO do toho svého dokumentu Paradise Lost v roce 96 přidala tvorbu skupiny Metallica, tam to je celý jako podkreslený jejich muzikou, tak se to úplně zvrhlo, protože členové kapely souhlasili s užitím té tvorby v dokumentu a sám zakladatel Metallica Lars Ulrich pro magazín Rolling Stones podotkl, že to bylo to nejmenší, co pro ty kluky mohli udělat. Dokonce jim podporu v průběhu let vyjádřili Ozzy Osbourne, Patti Smith anebo Henry Rollins. Rollins dokonce investoval $100,000 do zlepšení průzkumu DNA, který by pomohlo chlapce dostat na svobodu. V roce 2010 proběhl i benefiční večer na podporu West Memphiské trojice, kterýho se zúčastnil třeba i Johnny Depp. V roce 2020 jsou všichni členové takzvané West Memphiské trojice v klubu 40, což je jako hrozný. Že jsi šla třeba v 17 do vězení a vylezeš, že je ti prostě 36, 37.
No, co je s nima teď? Tak Damien Eacles se stále zabývá černou magií a píše knihu o svém životě a pobytu ve vězení. Promiňte, plně, kdyby stále se věnuje svým koníčku, že lyžuje, tak stále se věnuje černé magii. No. Ne, já jsem totiž hledala, ono se toho o nich moc jako nepíše. Oni hodně dávali jako rozhovory, když je pustili z toho vězení, ale teď už chtějí mít evidentně jako klid, takže já jsem našla nějaký zahraniční server a kde jako tam je o každém fakt jako notická, jo, a jak o nich asi není moc co říct, protože žijou v uvozovkách jako nudný životy, tak jo. Co, viď. Oženil se už v roce 1999 s Lori Davisovou, která mu začala psát do vězení. Jason Baldwin se přestěhoval do Texasu a založil nadaci, která pomáhá nespravedlivě odsouzeným a je přesvědčený, že k jejich propuštění velkou měrou přispěl právě dokument HBO. Jesse Kelly byl zatčen v roce 2017. Za pouliční násilí do vězení se ale nevrátil a podle posledních zpráv pracuje na stavbách. Muži spolu nejsou nadále v kontaktu. Tak to byla Westmanfická trojice. Já jsem o tomhle nikdy neslyšela a ty se vždycky takhle hezky vrhneš tady do těch nespravedlivě odsouzených, to se mi líbí. Asi se nás to sama vyhledává, viď? Já aniž bych jako věděla, o co jde, protože máme ty poznámky od vás a vždycky si jako v podstatě vybereme nějaký jako téma, tak si nás to jako najde. Ale vlastně se najdem, no. Tohle je příběh jako o lidech, který byli nespravedlivě odsouzený a o té cestě jako ven na tu svobodu, ale ve finále, když se nad tím zamyslíte, tak celou dobu jde jenom o to najít vraha a toho nikdo nenašel. No. A ještě když ta rodina si uvědomuje, že evidentně to oni fakt nebyli a věří tomu taky, tak to musí být hrozně říct s tím, že ten vrahoun prostě tvých dětí se někde furt potuluje. Pořád jsou tady jako tři mrtví kluci, který prostě... Hrozný. Tak aspoň, že to teda takhle v uvozovkách trošku dobře dopadlo, že je pustili a měli párty na střeše. No, to je ale hezký propuštění, že? To je hezký propuštění. Jsi pořád, že jdeš a ej, střecha, párty. Ale jako... Tohle není jako asi úplně hezký příběh, no. Jakože 18 let tam strávíte a teď nevysoudíte žádný peníze, protože prostě jste podepsali nějakou dohodu. Takže vlastně začínáte jako od nuly. Teď za těch 20 let, kam se ta doba posunula, že? No. To je fakt jak ve filmu. A teď jako vylezete, teď jste byli na střední škole, takže neumíte nic, nemáte žádnou praxi. Co chceš dělat, no? Fuj. No. A já budu mít taky něco, co jste si psali. A tady tento teda rozhodně udělal a byl to krázel. No tak, perfektní. Tak jdeme na to. A já teda budu dneska mluvit, jak už jsem říkala, o tématu, o který jste si psali. Je to Smrt stopařek. Známe ten film, myslím si všichni, nebo jsme aspoň něm slyšeli. A řeč bude o muži, který se jmenoval Miroslav Somora a právě se stal takovou vlastně inspirací pro jeden známý detektivní film. Viděla jsi Smrt stopařek? Viděla. Já miluju český detektivky totiž. Oni to uměli. Takže to uměli prostě, pořád. No. Takže jdeme na něho, jo. Miroslav Somora tak pocházel z Tepličky na Slovensku a v době toho činu, kdy vlastně došlo k té vraždě, tak byl 11 let ženatý a měl dvě děti. Takže takhle fungoval rodině. V minulosti teda to nebyl úplnej, jak se to řekne, ne zajíček, co se říká, beránek. Nebyl to úplný beránek, protože spáchal několik loupeží, taky se léčil v psychiatrické léčebně. Dokonce on měl nějaký sexuologický vyšetření, protože se pokusil snad někoho znásilnit. A co je důležitý, tak on vlastně za znásilnění a krádeže tak si šel sednout a v době výkonu trestu se mu podařilo uprchnout z vězení. A pak dokonce utekl i z psychiatrické léčebny. Takže takový lumpák to byl. Každopádně potom, jak utekl, tak byl poslán na tu sexuologickou léčebnu. Bože, já jsem dneska skvělá. Tak. A my to chápeme, ale. My to chápeme, pochopili jsme to naprosto. No teď už teda jdeme k tomu. Den, třeba co jsem nevěděla, tak den před spácháním té dvojnásobné vraždy, tak Somora znásilnil v blízkosti slovenského města stopařku. Ještě předtím, než zabil ty holky, tak znásilnil jednu stopařku. A potom v nočních hodinách se svým nákladňákem, protože on se živil jako řidič kamionu nebo nákladňáku, tak zajel do Trenčína, kde zaparkoval před nádražím. A na tom nádraží kolem 2 hodiny po půlnoci, tak k němu přišly dvě holky, bylo jim 20 let a chtěli se svést do Strečna, jo. A ty holčiny měly namířený do Tater, kde hodlali strávit dovolenou, takže holky jeli spolu na dovču. Na tu dovolenou už ale nedojeli, protože jak jeli tím kamionem, tak ty holky usnuly a on vytáhl spod sedadla utahovací klíč na kola, na nákladák, jo. Takže si představte, co to bylo. A on je umlátil, začal je mlátit tím utahovacím klíčem.
což je prostě strašný, jo, když si to jako představí, že ještě spíš a probere tě nějaký magor tady tímhle s tím. Takže umlátil a ty holky upadly do bezvědomí samozřejmě, tak vzal ještě nůž, měl 30 cm ten nůž a prostě jenom bodal, bez hlavy do nich bodal. A ti kriminalisti říkali, že to je jedna z těch dívek, že to bylo tak brutální útok, že ten nůž se normálně zlomil, jako kdyby o tu tělo, když do ní bodal, tak se ta čepel úplně zlomila, jo, takže to muselo být hrozný. Měli to na rukách, v hlavě, v těle, prostě celý tělo pobodaný. A co to do něj vělo? Tomu se dostaneme. Co to do něj vělo? No magor jako. Co teda pak se stalo, tak jak je zabil, tak je svlíkl do naha, s jednou z ní se ještě vyspal, s tou mrtvou holčinou. Ty mrtvoly pak odvezl do Valašských Klobouk, kde byla skládka odpadu a tam ty těla nechal. Bylo to vlastně opravdu jak v tom filmu, tohle je úplně totožný, že on je svlíkl, aby vlastně nebyla žádná identifikace, a nebo aby to stěžilo tu identifikaci těch holek, vzal veškerý šperky a podobně a zahrabali vlastně do toho odpadu. Jenomže díky bohu na tom místě byl nějaký občan, který se hodně díval okolo sebe a všiml si, že to nákladní auto, bylo to nákladní auto značky Roman, tak stojí u skládky odpadu jinak, než obvykle ty auta stojí, když tam vykládají odpad, protože stál vlastně naopak. Takže bylo evidentní, že tam asi žádnej jako odpad nevykládal. A tak se tam šel pak podívat a opravdu tam našel ty dvě mrtvoly. Okamžitě kontaktoval policii, a díky vlastně rychlému objevení těch mrtvol, tak ta policie měla spoustu jako důkazů, mohli si s tím jako fakt pohrát a hned ho chytli, byl zatčenej o 2 dny později, což byl jako celkem fofr ještě na tu dobu, když to jako takhle vezmeme. A třeba zajímavá věc je ta, že v tom filmu byla taková ta honička, jak tam vezou toho malého chlapečka, kdo tam byl, nějaká sousedka měla toho malého syna a tam to bylo udělané hrozně jako pompézně, že honička, policajti, on byl klidný, on se nechal úplně v klidu odvést, nebyly tam jako žádný velký komplikace, prostě to přiznal a šel, jo. Takže tohle to v tom filmu třeba bylo trošičku jinak. Co se týče, jak ho vlastně dopadli, tak je celkem jako vtipný, že oni ho načapali přímo v momentě, kdy umýval krev těch holek z té kabiny. Nekecej. No, tam přímo jako psali, že se chystal celou kabinu přestříkat novou barvou a načapali ho přímo v momentě, kdy on čistil tu krev z té kabiny. To je normálně majstrštyk, ale to teda jako, policení. Ne, to opravdu jako klobouk dolů, to se jim jako strašně povedlo. No a jak to s ním dopadlo, tak ten Sumora se přiznal k té vraždě, samozřejmě ještě ho měli takhle přímo chycenýho, takže se tady nebylo jako o čem bavit. A při tom výslechu do toho protokolu tak doslova uvedl, ani moc nekřičeli, brzy zůstali bezvládně ležet. Jedna na sedadle, druhá pod ním. Potom jsem vzal nůž dlouhý asi 30 cm a začal jsem obě ležící dívky bodat. Kam a kolikrát jsem bodl, si už nepamatuju. Což díky bohu aspoň za to, že je nejdřív zmlátil tím klíčem, protože ty holčiny si to aspoň nebyly přivědomí, když je jako bodal, protože to musel být brutální útok. No a dopadla tady ten příběh dobře tady s tím grázlem, protože 9. února roku 1979 tak byl v Bratislavě ve věznici popraven v časných ranních hodinách. Je hrozně zvláštní, že stačí jedna takováhle blbá náhoda. Všímavej nějaký děda, co jde venčit psa třeba a vidí takhle důležitý moment a přijde mu to zvláštní a nakonec. To je ale přesně to, o čem se bavíme vždycky, že se dívat okolo sebe a koukat se, co lidi dělají. My jsme to spolu řešili s Luckou, ono tady v tom případu jako není moc co jako obkecávat, jo. Tady fakt těch informací moc není, žádný velký vyšetřování neproběhlo, ale máš pravdu, že ten chlapík tím, že si toho všiml, tak vlastně on to celý vyřešil, no. A to nám píšete ale taky do zpráv, že se rozhlížíte kolem sebe. Mm-hmm. Hrozně, což je ale super, a nikdy nevíte, kdy se to může hodit, že třeba jedete v metru nebo v autobuse a už hledáte jako toho potenciálního, kdo vám přijde podezřelej. Mně se teďka stala jedna věc, protože u nás na ulici, to je taková ta ulice, kde se takhle stojí ty domky a furt tam stojí 3 měsíce nějaký týpek v autě, jo. 3 měsíce. On tam přijede, dá si mekáč, jí tam McDonald kolem 6. hodiny, někdy kolem 9. 3 měsíce tam ten chlápek takhle sedí a má krásně jako kdyby výhled na celou tu ulici. A je tam spoustu dětí a je ti to prostě nepříjemný. Tak si říkáš, dobře, tak asi před starou se ho schovat, že si dá McDonald. A teď jsem právě šla domů a teď se ještě tam začalo všude krást, ne? Jakože se vykrádají domy, ne? A já jsem za ním tam s taťkem, jsme tam spolu šli, protože jsem se samozřejmě sama bála. Já jsem si tak vzpomněla na náš podcast. Normálně borec. Jsme otevřeli, já doufám, že mě neposlouchat, mě nezabije. Seděl, ručník na nohách,
plný auto McDonaldu, jakože úplně plný auto, smrdilo to tam, jak kdyby tam někdo pošel a koukal se normálně na film, ne? A teďka jako šéfe, co tady jako stojíš, jako je to divný, je 9 večer, jako co tady sakra děláš, a on, já tady chodím jíst a koukat se na filmy, ten borec bydlí vedle přes ulici. Nekecej. Nekecám a jezdí na naší ulici si jíst McDonald jako v autě a já říkám, prosím vás, ale tohle je prostě jako divný a on mě na to mě zdivnil, jako nepřijde. No počkej, a proč jako chodil jíst jako bokem, jakože mu máma zakázala, že nebo on si tam jde jako vypnout, on si tam jde vypnout. A teď jako baborát, jako my jsme odcházeli a teďko, jo, tak to jsou klidné, že já říkám, halo, jsi opravdu klidnej. No tak počkej, tak třeba má nějakou protivnou důru doma, co mu zakazuje mekáč a chodí se tam prostě to. Já když jsem ho viděla, jak si myslím, že bude spíš žít sám. No ale takže buďte jako obezřetní, jako, protože to je třeba nepříjemný tady tohle a furt tam stává zmetek, furt tam jí. No, ale tak to asi nemůžeš zavolat třeba policajty, že jo? No nemůžu, no, ale já si myslím, že normální to rozhodně není, jak říká pán. No, takže no. Jenom tolik k tomu, no. By ho mohli třeba to umykáče na parkovišti, ne? My tam, ano, tam je ještě no. Velký motorest, kde je prostě McDonald. A on si jezdí k nám, tak asi se kochá, no, tak. Tak se kochá. No, není to moc hezký příběh, co si budeme povídat. No. Není. Takže to byl Miroslav Somora, takže děkujeme tady za tento tip. A vy se nám mějte krásně, zůstaňte nám na svobodě. A buďte na sebe opatrní. Ano, ano. Pa, pa, pa. Čau.